Podíváme se do Brna na takovej sraz jakoby vlastně tanečníků. Street Dance Battle. Takovouhle atmosféru měla zatím druhá velká street danceová bitva u nás, která se konala před pár týdny v Brně. Street Dance Battle se zúčastnilo 14 skupin. Byly povolené prvky electric boogie i breaku. Tady ta motivace toho tanečníka je daleko větší, protože se utkáváme mezi sebou. Jo, to znamená, předháníme se v nápadech, ve stylech, jaký v tom světě letí. Snažíme se uplatnit věci, které vlastně trénujeme mnohdy i rok, někdy i dva. Soutěž probíhala tak, že každá skupina předvedla nejdřív připravený soutěžní demo na vlastní hudbu, neboli svoji choreografii. Podle ní se postupovalo do dalších kol, kde už stály proti sobě skupiny v battlu. Vlastně ten battle to je taková soutěž, kdy bojují tanečníci proti sobě, jo, tancují nějaký pohyb a proti němu vyjíždí druhý tanečník s pohybem. A teďka vlastně kdo to má víc vychytaný, kdo to má agresivnější, naopak kdo to má impulzivnější například. Záleží na muzice a na podnětu vlastně, co ten buď soupeř nebo ten tanečník, samozřejmě všichni jsme kamarádi, proti mně, jak na mě působí a jak já na něj chci odpovědět. Publikum bylo ve baru a díky husté atmosféře se tančilo opravdu agresivně. Tak agresivně, že bylo mnohdy těžký předvést připravený trik dřív, než se tanečník ocitl obklopený kotlem z konkurenční party. Battle samotnou je to už skôr postavené na té individualitě jednotlivých protagonistů. Z té skupiny snaží se ta skupina alebo ty ľudia, kteří jsou tam v té skupině dobrí, zviditelnit se. A čo je velmi důležité, perfektně reagovat na akciu supera, aby jeho pohyb byl lepší a tím pádem se dává uporodcu čiarka. Je to vstup jedného člověka proti druhému. Ve světě je hip-hop 30, 35 let a vlastně od počátku se soutěží právě soutěží typu battlů. My to tady nastolujeme letos, už loni proběhl jeden battle street dance, jinak každopádně street dance battly dohromady za celou historii České republiky, je to vlastně druhý battle. O třetí místo ve street dance se utkali Brinzové halušky z Bratislavy a Echo Praha. Úspěšnější v tomto battle byla parta z Bratislavy. O první místo se ve finálovém boji poprali skupiny Dynamic Studio 6 a Duckbeat a vyhráli domácí Dynamic. Jedno z najdôležitejších kritérií pri hodnotení breakdance je power moves. Power moves sú, dá sa povedať, silové gymnastické prvky veľmi vysokej obťažnosti, ktoré neustále vlastne robia break breakom a je to taký základ. Vedle street danceu se bojovalo i v breaku. Na breakdance ale dorazili jenom 3 skupiny. Vítězství nakonec vybojovali Semtex Squad. V 100 krajinách sa dejú battle, v 100 krajinách, kde postupuje neúžasné množstvo skupín. Je to zábavné a je to ťažké, adrenalinové a má to svoje pravidla, má to svoju históriu.